dnešním příspěvku se zaměříme na regeneraci organismu po prodělání virových onemocnění. Denně se setkávám s lidmi, kteří prodělali virová onemocnění a nesou následky, které na organismu tato onemocnění zanechala. Které jsou nejčastější následky těchto onemocnění a jak je můžeme odstraňovat přírodní cestou, cestou bez vedlejší účinku. Je to jednak cesta bylinné léčby, kde se zaměříme jednak na zvýšení imunity a dále na následky na nervovém systému, cévní soustavě, dýchacích cestách a také často na pohybovém aparátu, kdy se probouzí v organismu oslabením imunity činnost borelií, chlamydií a dalších. Nejprve se zaměříme na pomoc imunitním systémem. Je celá řada bylinných prostředků, které jsou odedávna využívané, například eleutrokok, echinacea, maralý kořen, ale největší účinky a význam pro lidský organismus mají gemoterapeutika. Výtažky z pupenů rostlin, které mají účinky nejen léčivé, ale také regenerační, protože obsahují spoustu látek potřebných pro lidský organismus. Nejčastěji využívaným v tomto směru patří gemoterapeutikum z černého rybízu, lesního bezu hroznatého a ořešáků. Poslední zkušenosti ukazují, že často po virových onemocněních bývá oslabený dýchací systém, hlavně plíce. Jako pomocný prostředek využijeme tinkturu z žampionu, měsíčku, ale také gemoterapeutika z divizny, habru, lísky, modřínu, ale také směsí, mukolitu a mukobenu. Infekce také oslabuje nervový systém. A téměř vždy se objevují různé nervové problémy. Zde nám z bylin může pomoci třezalka, kozlík, ale zase k regeneraci nervové soustavy jsou nejlepší gemoterapeutika. Ke sklínění z lípy, bakopy, šišáku, k regeneraci nervového vlákna z bělotrnu a javoru babíky. Účinné jsou také jejich směsi Neurosan a Klidex. Většina těch, co prodělali virová onemocnění, hlasí únavu. Může to být v souvislosti s oslabením trávicích orgánů, hlavně jater, ale také s problémy pohybového aparátu, který byl třeba oslaben bakteriálními problémy, jako boreliemi, plazmodiemi a také chlamydiemi, a na řešení těchto problémů se musíme zaměřit. Prostředkům, které nám mohou pomoci s likvidací virů bakterií, patří například eleutrokok, vrba, lichořečnice, česnek či tinktura ze semen grepu. Únava většinou značí též oslabený trávicí systém, hlavně játra. Tam jsou účinné hlavně gemoterapeutika ostropestřece, jalovce a rozmarínu. Na zlepšení problému pohybového aparátu využijeme nejprve topol, který nám pomůže s boreliemi. Potom také třezalku, olši, vrbu, které pomáhají řešit záněty a bolestivé stavy. Na dodání stopových prvků do organismu můžeme využít pupenu z borovice, jedle a sekvoje. Konkrétní zjištění problémů po nemoci můžeme také zabezpečit přístroji v našem regeneračním centru a následně řešit. Zde můžeme na prvním místě využít ERI systém, nadčasovou technologii, která nám může dát základní a pokročilé informace o stavu organismu a následně harmonizaci uvést do optimálního stavu. Díky přesnosti můžeme nalézt současné příčiny problému, ale také problémy začínající, kdy nám toto odhalení může předejít řadě zdravotních potíží. Dalším měřícím přístrojem je Salvie, přístroj zaměřený hlavně na zjištění virových, bakteriálních či parazitálních onemocnění. K jeho možnostem také patří zjištění vhodnosti bylinných tinktur z naděje, které mohou pomoci likvidovat tyto zátěže. Také je můžeme likvidovat pomocí plazmového generátoru. Konkrétní zdravotní problémy získané oslabením organismu virovým onemocněním se také dá zřešit terapeutickými přístroji. Ke značně využívaným přístrojům, které mohou v organismu pomoci zlepšit dýchací problémy, zánětlivé procesy, chronickou únavu, imunitu a spánek, patří přístroj Wemer. Tato inovativní biofyzikální terapie je zaměřena hlavně na cévy. Světově unikátní signál Wemer podporuje výrobu energie v buňkách,
zlepšuje mikrocirkulaci. Ke zlepšení nervových problémů a bolestivých stavů páteře a zad nám také může pomoci venous terapie. Přístroj pracuje se slabým proudem, který se musí přizpůsobit neuroimpulzu vycházejícího z nervového systému jedince a tak může zlepšovat bolestivé stavy páteře, zad, urychlovat hojivé procesy po traumatech, redukovat únavu a zlepšovat kvalitu spánku a je také zároveň podporou organismu při různých chronických onemocněních. Speciální LED terapie je unikátní technologie s mikrofrekvenční energií světla, která pomáhá k relaxaci, posílení také obnově kapilár, které podporují krevní oběh, okysličují, urychlují detoxikační efekt. Děje se to působením červeného, modrého a infračerveného světla. Pomáhá nám tedy při zhoršené činnosti pohybového aparátu, cévních onemocněních, snížením zánětlivosti a zlepšení kožních problémů. Na podobném principu pomocí infračerveného světla funguje také přístroj Bioptron, patentové technologie, která pomáhá při procesu hojení tím, že proniká hluboko do tkání a tak pomáhá při zvýšení obranných schopností organismu, regeneraci tkání a zlepšení bolestivých stavů pohybového aparátu, ale také zlepšuje otoky a záněty dýchacího ústrojí a podporou tvorby serotoninu sklidňuje nervový systém. Ke zlepšení lymfatického ústrojí můžeme využít balancer 606. Tím, že podporuje tok lymfy, tak pomáhá při řešení otoku končetin při syndromu těžkých nohou a očistě organismu. Také je vhodný k redukci hmotnosti. Při řešení bolesti zad, kloubů, při projevech artrózy, revmatu můžeme využít přístroj Seragen Master V3. Zlepšuje krevní oběh, uvolňuje nervové bloky, napomáhá tak lepšímu spánku, zvýšení psychické odolnosti a obranné schopnosti organismu. Pomocí naskenování páteře navracejí jadejtové kameny pomocí tepelné masáže páteř do její přirozené polohy. Ke zlepšení respiračních onemocnění horních dolních cest dýchacích použijeme a můžeme využít profesionální inhalátor NEU780. Pomáhá také při problémech s dutinami, pročišťuje a zvlhčuje sliznice. Vzhledem k tomu, že dýchací ústrojí bývá infekčními chorobami poškozeno, tak jej můžeme považovat za dobrého pomocníka k celkové regeneraci organismu. Když tedy shrneme působení přístrojů pro regeneraci po virových onemocněních, tak můžeme řešit následky na organismu. Dýchací problémy pomocí BMR terapie, Bioptronu, LED terapie, prokrvení těchto tkání orgánů, ultrazvukový inhalátor zlepšení stavu sliznic a tím i dýchání. Problémům řešení únavy nám může pomoci zjištěním diagnostickými přístroji přítomnost virových, bakteriálních, parazitálních zátěží, toxického zatížení a posléze pomocí terapeutických přístrojů BMR, LED terapie, Bioptronu i plazmového generátoru zlepšit řešit tyto problémy i s únavou. Únavu můžeme také zlepšit řešením problémů pohybového aparátu jednotlivými vyjmenovanými přístroji a také bylinnými sestavami. Na zlepšení vzniklých pohybových problémů využijeme Seragen Master, LED terapii, Bioptron, otoky končetin a pomocí těžkých nohou řešíme estetickou lymfodrenáží. Důležité je podpořit nervový systém, zlepšit vzniklé problémy a to můžeme pomocí BMRu, LED terapie, Bioptronu a řešit tak vzniklé nervové problémy po průběhu infekčního onemocnění. Tím, že zlepšujeme jednotlivé zdravotní problémy vzniklé po infekčních onemocněních, tak pomůžeme také nastartování imunitního systému a tím organismu pomůžeme zlepšit jeho celkový stav a potlačit infekce v organismu.